Vítám vás u závěrečné epizody kompletního návodu, jak si sami prodáte nemovitost. Mé jméno je Dominik Ženatý a jsem ředitelem Doma realitních makléřů. V minulé epizodě jsme se dopracovali až ke kupujícímu, který řekl ano, já vaši nemovitost koupím. A teď přichází velké finále, dokončení celé transakce. Prosím, sami to nezkoušejte. Budete potřebovat advokáta. A to nejenom proto, aby vám sepsal kupní smlouvu. Ale pojďme od začátku. Nejprve si s kupujícím dohodněte jednotlivé podmínky, termíny a tak dále. Tedy všechno, co budete potřebovat pro sepsání kupní smlouvy. Důležitý je zejména termín vystěhování, tak aby se všichni mohli v klidu nastěhovat, vyodstěhovat. Určitě musíte mít soupis vybavení, které v nemovitosti má zůstat. I když je ho hodně, můžete ho dát třeba jako přílohu kupní smlouvy. Jakmile jste na všem domluveni, můžete nechat kupní smlouvu vypracovat. Důležitou součástí je úschova kupní ceny. Co to znamená? To znamená, že peníze po dobu přepisu na katastru budou ležet někde v bezpečí. V České republice můžete využít advokátní úschovu, notářskou úschovu nebo bankovní. Ve zjednodušení je to tak, že nejprve kupující do úschovy načerpá peníze, následně se podá návrh na změnu vlastníka na katastr a jakmile je hotovo, tak peníze přijdou na váš účet. V případě, že by se něco nezdařilo, tak se budou všechny peníze vracet kupujícímu. Vám zůstane nemovitost, jemu zůstanou peníze. Úschova kupní ceny je tedy takové bezpečnostní opatření, aby všechno dobře dopadlo a nikdo se nemusel strachovat o to, že nebude mít nemovitost nebo peníze. Máme-li hotovo, přepsáno, můžeme přejít k předání nemovitosti. O předání nemovitosti je vhodné pořídit písemný předávací protokol. Zaznačíme do něj jednak, kdy byla nemovitost přesně předána novému vlastníkovi a také sepíšeme stavy všech měřičů energií. Vody, plynu, elektřiny nebo tepla. To se nám bude hodit pro přepsání veškerých médií na nového majitele. Dobré je také celou nemovitost před předáním nafotit a natočit. Máte tak fotografie jak z inzerce, z doby, kdy jste nemovitost ukazovali poprvé, tak z doby předání. To se vám může hodit pro budoucí reklamace, pro případ, že by kupující třeba tvrdil, že něco bylo jinak, tak vy máte veškerou fotodokumentaci a můžete mu ukázat, že nemovitost byla skutečně v takovém stavu, v jakém jste tvrdili. Děkuji, že jste se dívali. To byl kompletní návod, jak si sami prodáte nemovitost. Držím vám palce, ať váš prodej dobře dopadne.